No, já jsem jako pětiletá holčička chodila do baletu, do takové soukromé školy tenkrát na Žižkově, k madam Remislavský, a tam, jak bylo řada maminek, babiček s těma holčičkama, tak nám vyprávěli o baletní přípravce Národního divadla. Protože mě balet hrozně bavil, tak babička se mnou šla, myslím, jestli to bylo konkurzem, to nevím, to už si nepamatuju, ale začala jsem vlastně chodit do přípravky v takových 9 letech. A myslím, že jsem do ní chodila úplně, co to šlo, až snad než jsem šla na 11letku. Prostě pořád jsem chodila do baletu, což bylo krásný, protože jsem se dostala na jeviště. Rovnou jsem začala v Národním divadle, v inscenaci Popelky, v inscenaci Strakonický dudák, v Šípkový růžence, v Rusalce. V řadě věcí jako děti jsme byli potřeba. Takže já už jsem si v dětských letech vlastně zvykla chodit do divadla večer a to mi zůstalo až do, nechci říkat do stáří, ale do dospělosti. Takže na baletní přípravku já vzpomínám nejen s láskou a úctou, ale taky s vděkem jednak k profesorkám, které mě učily, což byla paní Sobotková, paní Pásková, paní Ždychincová, tajemník pan Stočest, moc hodnej pán. Takže samozřejmě, že jsem to měla hrozně ráda, ale hlavně pro mou profesi, kterou jsem později začala dělat, a to je herectví, tak mě, myslím, balet moc pomohl, protože jsem se zkrátka uměla pohybovat po jevišti a já si myslím, že je dobře, když herec má nějakou taneční, ať už baletní nebo jakoukoliv jinou pohybovou průpravu. Takže já přeju baletní přípravce, která slaví 60 let, aby vydržela nejméně ještě třikrát tolik a aby vychovávala pořád stále dobré tanečníky a tanečnice.